Vzdělávací program vyšší odborné školy, předškolní a mimoškolní pedagogika připravuje absolventy na práci učitele mateřské školy, vychovatele, pedagoga volného času a asistenta pedagoga. Škola nabízí program předškolní a mimoškolní pedagogika v denním i dálkovém studiu. Doba studia trvá v obou formách 3 roky. Student po absolvování získá diplom a má právo užívat označení diplomovaný specialista. Každý rok student platí podle zákona školné ve výši 3000 korun. Uchazeči o tento program se musí účastnit přijímacího řízení, nekonají však žádnou přijímací zkoušku. Uchazeč dálkové formy vzdělání musí k vyplněné přihlášce doložit potvrzení o praxi, kterým dokládá zkušenosti z pracovního trhu. Kritériem pro přijetí do denního studia je průměr známek z maturitního vysvědčení a pro dálkové studium počet let praxe a příbuznost vzdělávacího oboru s pracovním zaměřením uchazeče. Základní strukturu vzdělávacího programu tvoří předměty, které jsou obsahově provázány a jako celek tvoří náplň vzdělávání směřujícího k absolutoriu. Jedná se o pedagogiku, psychologii a pedagogiku předškolní a volného času. Tyto předměty jsou vyučovány nejen v teoretické rovině, ale i v rovině praktické. Další předmět směřující k absolutoriu je jazykový. Je zastoupen studiem cizího jazyka, zejména anglického. Studenti však mohou navštěvovat i jiné jazyky, jako je německý nebo ruský jazyk. Významné zastoupení v učebním plánu mají výchovy, a to hudební, výtvarná, tělesná a dramatická výchova s metodikou. Studenti zde získají dovednosti pracovat s dětmi a mládeží s ohledem na metodiku jednotlivých předmětů. Výběrové semináře pak odrážejí potřeby současné doby a jsou zastoupeny předměty jako je logopedie, speciální pedagogika, sociální pedagogika, čeština pro děti cizinců a minorit, didaktika výuky cizího jazyka i didaktika výuky v novodobých technologiích. Nezastupitelnou roli mají i vzdělávací kurzy, jakými jsou například kurz vybrané specializace výchov nebo kurz zimních sportů. 1/3 studia tvoří odborná praxe, která probíhá průběžnou formou a je realizována v souvislých časových celcích. Pracoviště si studenti volí podle svého zájmu, možností, místa bydliště, tak, aby odpovídalo požadavkům vzdělávacího programu školy. Podporu při volbě a hledání pracoviště poskytuje škola a dále sociální partneři školy. V průběhu studia mohou studenti využívat studovnu školy, která poskytuje zázemí pro práci na počítači, pro studium odborné literatury a nabízí k využití archiv absolventských prací. Pro ukončení studia musí student napsat absolventskou práci na zvolené téma a poté ji před absolventskou komisí obhájit. Studium samotné je zakončeno absolutoriem. Absolventi nacházejí uplatnění zejména v institucích, jakými jsou mateřské školy, základní školy, školní družiny a kluby, domovy mládeže, diagnostické ústavy, dětské domovy nebo různé stacionáře a léčebny.